Já vás vítám u mého prvního dílu ze Slytéria. A dneska budeme hrát ty do Slytéria, protože jsem řekla na začátku Slytéria. Jsme teda u milovnice koní, tady jsem takhle vedle mě sedí Simča. Čau lidi. Ale hrát nebude, že? Možná se zahraje jedno kolo. Nebo dvě, nějak tak, uvidíme. Uvidíme, jak to bude dlouhý a... tak. Zatím se mi nepodařilo zabít ani jednu žížalku. Asi háda. Já jsem ještě žížalka. Oni jsou už hádi. Náraž. To nejde. Tak zkusím narazit já. Dávejte lajky. Jsem teda měla více koní. Lajky, komenty. Když tak i dislajky, ale ty moc nechci. Ale aspoň, že mi něco dáte. Já jim nemůžu říct, že to. To můžu? A co? Jsem, proč jim to nemůžu říct? Můžu se zahrát? Já vám jako nerozkazuju, že by jako, že se mi prostě nelíbí dislajky. Prostě jako, jak to říct prostě... Líbí se mi, ale nerada je třeba mám, ale fakt mám málo lajků, jo, takže bych se Ne, můžu z toho až za chvíli. No, tak, máme žalku. Tak. Je. Jestli si dalšíte televizi, tak my se omlouváme, my koukáme na Simpsonovi. Tak hrát, Simča. Teď to přebírám já. Já se tady snažím někoho zabít. Tady se najednou... Prostě jsou hodně žíželek. Kurně. Pardon. Kurně, to nevadí. Můžu se ještě zabít? Myslím, se jinak nemenuji, že? Tak, nemělám se koň. Teď to hraje Míša. Jo. No, to si děláte srandu. Co kdo jsem zahrál jinou hru? Třeba... Můžu to taky udělat? Jo. A to má hrce, vůbec jí to nejde. Když už jak má iPhone, tak jí se na to hrozně blbě kliká. Já na to kliknu a ono to neudělá se. Asi mi to trochu laguje. Nevím, proč mi to laguje. Musím látit do toho blbýho mobilu.
Tady hra to televize. Co? Zvíře? Ne, je to ty číslo.
promiň. Jo, vlastně. Pardon, já s vám vůbec nemluvím. Lidi, když se s váma nějak dneska nemluvím. Musím se soustředit. Jako by tam nikdo nebyl. Tak. Ne, sakra. No takže lidi, my to asi ukončíme a asi dávejte ty lajky, milovnice koní a čau.